Věříme v gaučové gegy. Jeden cent, pleste mi na hrb. Před 7 lety. Au! Po 17 let později. Slevivočko dnes má, ať to půl rok trvá. Hodně štěstí, drahá Lízo, hodně štěstí, zdraví. Lízo, dneska slavíš, mám pár veršů nových. Brzy bude žena milovaná všema. Kdo ti radu dá, chlápek, co zpívá s jednou rukavicí? Líza dneska slaví, přejem štěstí zdraví. Líza dneska slaví, přejem štěstí zdraví. Yeah.